na loď jako? Co? Jako kapitán. Co má všechno? Má to stěžeň. Plachtu. Plachta. Naftu to má. Motory. Má to vodu. Chápu, musím napustit vodu. Nemáme vodu. To nepiju, to je mi jedno. Ne, na odpávání a na... Hear the sound of the falling rain coming down like an Armageddon flame. The shame, the ones who died. Nejvýznamnější muži prostě mají nejdůležitější úkol, naplní naše žaludky. Co to bude vaši? To se ještě neví. To je francouzská. To jsou... Ne, francouzská, francouzská, francouzská. Co buchy nás? Jo, to já potřeba. Je to třeba. Velká touha něčí. Tak jeden dál. Manévr? Manévr? This is the dawning of the rest of our lives on holodí. Na to lodi. Dane, perfektní musí, člověče. Furt to musíš komentovat, vole, to je hrozný. Pěkná práce. Já jsem jde... Už? Pojď. Hop! Hop! Oh! Jožo, ty to Joži, pojď. Ty dělám to, pojď. Pojď. Jožo, ty se ti to říkne. Počkej, Peťo, ukaž to. Pápa, ty vole. Tak to se povede jenom Jožovi. Rousek, ty vole. Dane, tam si si vyzvedný horní pojanovický. Oni tam dají 6 kulanko a myslí si, že to udrží Jožo. This is the dawning of the rest of our lives. Like them to dream and divide. Co, nechutná ti pivko? Ne. Po včerejšku? Ne. To je škoda. Usměvavý, ale neotlačení, vyspinkaní. Někdy půjdeš uvarit kafe. Jo, jsi v pohodě. Jenom jí s Ježíkem, že? Abstinenti. Abstinenti. Jsme na lodi, díváme se na delfínky a je nám docela dobře po včerejšku. Taky byste byli jaký delfinci, co? Naložení levalkolu, včera jsme byli trochu naložení, měli jsme noční rozplavby do 3 do rána a jinak je to tady ready. Doktor nezlobí, tak je to výborné. Mám nějaký moudro, Jožko, jako hlavní člen tady je posádky. Dělám co pís. Největší. Všechno je pití, co? Mám to zažívat. Normální. Jako vrchní lékárník a záchrana jsem měl dneska službu. Těžkou. Několik ošetření v noci, drzní rány, třepiny prostě v podidle, krve, skoro šití, jak z prasete v té věci. Takže se sem brzy vyspal. Musí na ně dávat pořád pozor. A ráno samozřejmě kýla a třepinu, za paralénu a brufenu. Jedna vtuť. Tak
Takhle. Jsou palce na druhou stranu. Dívej. Takhle. To nejsou zkoušky ještě. Když se něco dělá, tak posloucháte toho, kdo velí. To je on. Posloucháme. Jo? A až to celý nachystáte, tak to nedělejte. Já vám potom řeknu, jestli je to OK, nebo ne. Jo? A pak to uděláte správně. Může přes palubu, který by se chechtal, vole. Dobrý. Na palubě, sám po cestách zaprášenou loď, čo stačí dvom. Kým som prišiel k oceánu, loď sa rozpadá. Tak plávam sám, kým boje nezbadám. Ironia oceánu na konci je nič, ešte že